Někdy se katastrofa plíží pomalu. Nejprve o sobě nedává skoro znát a pak je už pozdě. Let Swissair 111 je toho důkazem. Zdánlivě moderní pokrok způsobil pád letadla. Byla to věc, o které nikdo netušil, že by mohla katastrofu způsobit. Největší nehoda v historii švýcarského civilního letectví pak znamenala změnu pro bezpečnost všech komerčních letadel. Let Swissair 111 byl pravidelný mezinárodní let pro cestující z mezinárodního letiště Johna F. Kennedy v New Yorku a mířil na letiště Cointrin v Ženevě. Letoun byl McDonnell Douglas MD-11 a byl 7 let starý. Byl vyroben v roce 1991 a Swissair byl jeho jediným provozovatelem. Vlastnil i špičkově vycvičené piloty. Tehdy byl MD-11 považován za spolehlivý a modernizovaný stroj. Toto letadlo mělo za sebou 36 000 letových hodin. Zde šlo o luxusní zážitek na palubě. Tento stroj měl totiž i palubní zábavní a informační systém v první a business třídě. Dneska to není žádná novinka, ale dřív bylo toto zařízení první svého druhu vybaveno v letadle. Mohli jste sledovat televizi, připojit se na web a nebo dokonce hrát hazardní hry a platit přitom. V roce 1998 to byla opravdu novinka. Však si představme, jak v tu dobu vypadala počítačová technika. Turisty to hodně lákalo. Hlavně to bylo mířeno na bohatší sortu cestujících, kteří využívali své platební karty a dávali velké sumy do hazardu. Jednalo se o velký výsuvný displej s ovladačem a součástí byly i sluchátka. Kapitánem tohoto letu byl 49-letý Urs Zimmermann. Měl na svém kontě 10 800 letových hodin a byl zároveň i instruktorem pro piloty, kteří měli létat s MD-11. První důstojník byl 36-letý Stefan Luf. Ten měl nalétáno přibližně 4 800 hodin. Byl taktéž instruktor, ale pro starší typ McDonnell Douglas MD-10 a Airbus A320. Dále zde byl palubní průvodčí a 11 letušek. V tomto letu bylo 215 cestujících a 14 členů posádky. Většinu cestujících tvořili Francouzi, Američané a Švýcaři. 2. září 1998 odstartoval let Swissair 111 na svou rutinní trasu z mezinárodního letiště JF Kennedyho v New Yorku ve 20.18. Od 20.33 do 20.47 mělo letadlo výpadek radiokomunikace, což nejspíše znamenalo chybné naladění rádia. Až 30 minut po vzletu kapitán navázal spojení s řízením letového provozu, které obsluhovalo část, kterou zrovna letěli. Jednalo se o letové řízení v Monctonu v provincii New Brunswick. Nic nenasvědčovalo, že by se něco dělo. Cestující si četli, někteří spali a další využívali palubní zábavní systém. To se však mělo změnit. Ve 22.10 spozorovala letová posádka zápach v kokpitu a slabý dým. Srovnatelné je to s vyfouknutím cigaretového dýmu. Viděli kouř, který se ovšem rychle rozptýlil. Ten slabý dým se objevil v klimatizačním systému. Piloti si mysleli, že jde o vcelku běžnou situaci a to stopy kouře v klimatizačním zařízení a nařídili klimatizaci zavřít. Pak se zápach ztratil. V kabině pro cestující nebylo hlášeno nic neobvyklého. Ve 22.14 se vrátil nejen zápach, ale i hustší kouř. To už nebylo normální a kapitán se rozhodl odklonit let na nouzové přistání do Bostonu, který byl vzdálený 433 km. Zavolali tedy řídícímu letového provozu v Monctonu a použili při této komunikaci termín pan. To je stav tísně, kdy je letadlo ohroženo, ale není to stav nouze. Stav nouze se vyhlašuje pomocí termínu Mayday. I když se s tímto letadlem jedná vlastně stejně při použití obou frází. Každopádně ale na základě tohoto termínu letadlo dostane prioritu a jsou informovány všechny záchranné složky na letišti. Kapitán také řekl, že mají kouř v kokpitu. Nicméně nebyl žádný stav paniky. Piloti mluvili klidně. Nakonec si zvolili mezinárodní letiště v Halifaxu v Enfieldu v Novém Skotsku, protože to bylo od nich necelých 122 km. Ve 22.18 letové řízení v Monctonu předalo let do řízení letového provozu v Halifaxu, který má na starosti řízení letového provozu na tamním mezinárodním letišti. Letadlo totiž se stoupilo do nižší letové hladiny. Let měli piloti stále pod kontrolou a za 20 minut měli přistát nouzově v Halifaxu. Piloti však nesestupovali tak, jak měli a chtěli si nechat střední výšku proto, aby se mohla připravit kabina cestujících na přistání. To zahrnovalo mimo jiné i úklid předmětů, nádobí, sklenice a tak dále a zajištění stojanů s občerstvením. Jelikož piloti nechtěli rychle klesat a přistát, jevilo se, že mají situaci plně pod kontrolou. Pravidla společnosti Swissair pro kouř v kokpitu vyžadovala dlouhý kontrolní seznam, který zabral víc než 15 minut a který museli piloti projít. Jedním z úkonů seznamu bylo vypnout hlavní spínač vybavení kabiny cestujících. Tehdy si cestující mohli uvědomit, že něco není v pořádku. Ale
i tak nevznikla panika, protože palubní průvodčí a letušky uklidňovaly. Vypnula se totiž světla. Také se měl vypnout s ním i onen moderní zábavní systém. Piloti kontaktovali řídícího letového provozu s požadavkem, aby mohli vypustit palivo. Je to také jeden z předpisů, které v letecké společnosti měli. Jedná se o standardní operaci, jelikož by při přistání mohlo být letadlo těžké a mohlo by dojít k havárii na dráze. Řídícího sice tento docela pozdější požadavek zaskočil, ale navigoval je na jih směrem k zátoce svaté Margarety, kde by bezpečně mohli vypustit palivo a zároveň by zůstali v blízkosti letiště. I tehdy se nezdálo, že by situace byla kritická. Piloti jednali v klidu a měli masky. I když kouř v kokpitu byl docela hustý, v kabině pro cestující žádný kouř nebyl. Sice se diskutovalo o tom, zda by se předpis s vypuštěním paliva nemohl obejít kvůli závažnosti situace, nakonec se ale rozhodli nad záliv letět. Ve 22:24 začala být situace vážná. Odpojil se autopilot kvůli neobvyklým výstupním údajům. To značilo, že za kouřem se bude skrývat něco vážnějšího. Piloti museli řídit manuálně. Přístroje odkázali jeden po druhém. O pár sekund později piloti vyhlásili stav nouze a také to, že musí okamžitě přistát. V kokpitu se objevily plameny. Bohužel v souvislosti s rušivými jevy přeslechl řídící letového provozu onu větu s vyhlášením nouze a pouze je navigoval nad záliv dál s tím, že se ozve, až budou moci piloti palivo začít vypouštět. Zapisovač letových údajů přestal fungovat ve 22:25. Hned po něm záznam hlasů v kokpitu. To je tedy poslední obraz dění v kokpitu. Co se dělo dál, je předmětem spekulací. Nejspíš se rozhodl jeden kapitán oheň hasit, což se nepovedlo. To je potvrzené nálezy ostatků, kdy jeden z pilotů nebyl na svém místě. Řízení měli téměř nemožné, jak oheň řádil v systému letadla. První důstojník se nejspíše pokoušel hledat z primárního radaru, někde nouzově i hned přistát. Z vyšetřování plynula mrazivá informace a to, že první důstojník byl ještě minutu před dopadem při vědomí, protože vypnul jeden z motorů. Nevíme však v jakém stavu. Ani nevíme, co cestující. Zdali si vůbec situaci byli schopni uvědomit, nebo do poslední chvíle nic nevěděli. V kabině cestujících se našla pouze ohřelá část stropu první třídy. Když řídící letového provozu v Halifaxu řekl, že mohou vypouštět palivo, odpověď už nedostal. Ani po opakovaném pokusu o spojení. Na scénu přišel odpovídač letadla, který vysílal krátce na 14 sekund polohu letadla, než se letadlo z radarové obrazovky ztratilo. V té době byla výška letadla 3000 metrů. Poté už mohl být letoun sledován jen primárním radarem, který však neposkytuje údaje o výšce. Ve 22:31 letadlo narazilo poblíž pobřežní vesničky Peggy Spou. U vstupu do zátoky svaté Margarety do oceánu rychlostí přes 900 km za hodinu. Obrovská ohlušující rána se nesla okolím. Letadlo se při nárazu okamžitě rozpadlo a nikdo neměl šanci na přežití. Jak byl náraz silný, svědčí o tom, že jen jedno tělo bylo neporušené. To se vizuálně dalo identifikovat. 147 obětí bylo identifikováno podle otisku prstů, zubních, lékařských záznamů a rentgenů. Zbytek byl možný identifikovat jen podle testů DNA. Krom kapitána a prvního důstojníka nikdo neměl známky vdechnutí kouře. Všichni zemřeli vlivem nárazu do oceánu. Hned druhý den se začalo s vyšetřováním a také vynášení částí těl a trosek z vody. V letadle mimo jiné letěl i Jonathan a Mary Lou Manovi, epidemiologové a prominentní výzkumníci HIV nebo AIDSu. Dále také Joseph LaMotta, syn boxerské legendy Jake'a LaMotty. Rodina LaMotta zažalovala pak společnost Swiss Air za způsobení smrti Josepha. Pátrací a záchranná akce byla tak rozsáhlá, že nesla dokonce označení Operation Persistence. Byly zde lodě kanadské pobřežní stráže, válečné lodě, ponorky, remorkéry, vojenské vrtulníky a letadla. Jelikož to pole trosek bylo velké, leželo v hloubce 55 metrů, bylo nutné vyzdvihnout pouze to důležité. Tedy hlavně oba zapisovače a pak trosky, co se dali najít. Záznamníky byly nalezeny ponorkou 6. a 11. září 1998. Oba přestali nahrávat, když oheň poškodil jejich napájení elektrickým proudem. 2. října zahájila vyšetřovací skupina výlov hlavní části trosek ze dna oceánu. Bylo nalezeno 27% trosek. Už v té době vyšetřovatelé měli hlavního podezřelého, a to zábavní a informační systém letadla, který měl vadnou elektroinstalaci. To ovšem museli ověřit. Museli najít kabel, kde byl elektrický oblouk, což bylo opravdu pozoruhodné. Muselo dojít k bagrování dna oceánu pomocí lodě. To bylo uzavřeno v prosinci 1999 a 98% letadla bylo vyzvednuto. To je opravdu působivé, vzhledem k tomu, že tam bylo několik milionů trosek.
desítky odborníků pak v nedalekém vojenském hangáru zkoumalo, seřazovalo a identifikovalo trosky několik měsíců. Šlo o nejpodrobnější rekonstrukce letadla v té době. Kabelů tam bylo cca 250 km. Ty se museli prohlédnout a identifikovat. Nakonec se zjistilo, že elektrický oblouk vznikl v zadní části kokpitu. A to za prvním důstojníkem díky vadné elektroinstalaci zábavního a informačního systému letadla. Později se totiž zjistilo, kolik nedostatků tento systém skrýval. Měl velkou spotřebu energie. Dost se ohříval a zvyšoval teplotu v kabině. Navíc mohl při jistých situacích obcházet dokonce i to vypnutí hlavního spínače vybavení v kabině cestujících. Systém se tedy nevypnul, když měl. Systém neměl ani chladicí zařízení, ani bezpečnostní zařízení indikující možné přehřátí a nebyl správně nainstalován a hlavně integrován do elektrického systému letadla. Společnost v návaznosti na zjištění příčiny haváry okamžitě nechala odstranit zábavní a informační systém a ze zbývajících letadel a provedla kontrolu kabeláže u MD-11. Místo této skutečnosti se však ukázal ještě větší problém, a to samotné materiály v letadle. Vyšlo najevo, že se oheň šířil velkou rychlostí a některé kovové části stropu kokpitu a kuchyňky v kabině cestujících vykazovaly teplotu až 600 stupňů Celsia. Také se jednalo o možnou spoluvinu obou pilotů, jelikož nepřistáli i hned, ale řídili se striktně předpisy a kontrolním seznamem předepsaných úkonů. Tím ztratili drahocenný čas. To byl ovšem problém společnosti Swiss Air, která neměla kontrolní seznamy úkonů dobře zpracované a vymezené, kde je nutné i hned přistát. Nicméně podle časové osy sestavené odborníky by v Halifaxu bohužel nemohli přistát za žádných okolností. Požár byl příliš agresivní. To byl také důvod, proč tato nehoda změnila civilní letectví. Začalo se pracovat s materiály v letadle. Onen kabel, kde vznikl elektrický oblouk, totiž byl vedle vysoce hořlavého materiálu, a to metalizovaného polyetylen tereftelátu. Dále tohle slovo budu říkat jen pod zkratkou PET. Tento termoakustiční izolační materiál se běžně nacházel v každém letadle a měl po nějaké době sám přestat hořet dle testů. Bohužel praxe byla jiná a tento materiál naopak podporoval a rozšiřoval oheň na nepřístupném prostoru. Od tohoto požáru pak chytli další hořlavé materiály, jako pěnové plasty, a po krátké době požár vyřadil veškerou elektroinstalaci. Z těchto důvodů byly připracovány požadavky a normy na všechny materiály v letadle, které jsou umístěné na nepřístupných místech, a byl uveden i systém kamer detekce kouře a požáru. Byly odstraněny stávající izolace, taky připracovány a aplikovány nové. To se týkalo všech letadel. Pátrací a záchranná akce trvala 4,5 roku a stála 57 milionů kanadských dolarů. V roce 2002 došlo k odškodnění, které činilo více než 13 milionů dolarů. Nehoda Swiss Air 111 nám ukázala, že nebezpečí může zůstat skryto na dlouhou dobu a poté může udeřit opravdu silně a rychle. Díky této nehodě však letadla mohou být bezpečná z hlediska materiálů, které se zde používají. Co si o celé této katastrofě myslíte vy? Napište nám to prosím dolů do komentářů. Já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se a zatím ahoj.